Já jsem špekoun, hodně velký špekoun. Já jsem špekatej. Je špekatej jako prase. Je to prasák a je hnusnej. Nenávidím ho. A musím ho zabít, nebo mě zabije, protože mě sežere. A pak budu v jeho žaludku a pak mě vysere. Já jsem hovno, ale stejně mě vadí, když budu jeho hovnem. Až mě vysere. Jsi blbej, vole, já tě zabiju, nebo mě sežereš. Netlem se tak blbě a nečum na mě. Jo, ty taky ne. Jsi úplně blbej a pitomej, vypatlanej celý je. Jsi hnusnej a nikdo tě nemá rád, tak nečum. Čumí jak idiot. Ty idiote čumíš jak idiot. Ty jsi tlustoprd, vidíš to tu na fotce. A tady, jak lezeš do špekmástru 3000. A tak dál. This is my pee-pee.